Čau, já jsem Sineček11 z GameGeeber.cz a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Cities Skylines. V minulém díle jste viděli. Počkej, tadyhle to... Jo, to je nějaká taková mlhačic, cože? Proč to je takhle divně? To vypadá, jak kdyby tam ta voda byla přesto, či co, ale... To je asi jakože nějaká mlha, či co? No, to už je lepší. Hodíme tady toho fakt hodně. Crawling tady dáme taky. Ať jsou fakt spokojení ty lidi. A provést to tramvaj třeba. Takhle tudy jednu a prostě ulici rozšířit. Pak rozšířit jednu tady třeba, nějak to tam provést. Nevím, jestli udělat tam dvě linky. Něco takovýhle ono. Ale rozhodně to chce, aby to projelo všema těma nějakýma, řekněme, čtvrtěma. Opět máme město zasněžené, protože jsme si to předtím v nějakým díle přepnuli tadyhle na sníh, takže máme tady sníh normálně. Předem zmiňuji, že ten sníh není žádný mod, je to opravdu oficiální, akorát jsme si to modem přepnuli, aby jsme tady ten sníh měli, ale ten sníh jako takovej je oficiální. Naráželi jste na to totiž, že tady je trošku nevymakaná ta voda, protože to není zamrzlý a přitom tady je prostě skoro minus 20 stupňů. No ale tak to nedomakali, no, ono by to potom asi stěžovalo to, že by museli nějak tam dělat s tím ledem se i kvůli lodím, že by se to tam nějak, já nevím, probořovalo nebo něco takového, takže prostě to udělali takhle. Nevadí, každopádně máme to tady a musíme udělat pár věcí. Vím, že jste mi kdysi v nějakým díle, teď nevím úplně v jakém díle, jo počkat, ještě než se k tomu dostaneme, tak si musíme ukázat, co tady přidali nově, protože oni vydali vlastně jako když zdarma update nebo DLCčko s novým contentem, který je jako poděkování za vlastně ten rok vývoje této hry, protože zhruba před rokem prostě se začala tato hra prodávat, vyšla. Takže tam tady přidali super nástroj na změnu terénu, což je opravdu super. A to oceňuju a musím říct, že sice mi to ani tak nedocházelo, ale fakt mi to tam chybělo. Protože konečně tady můžeme si přetvářet normální krajinu, můžeme tady dělat kopce, můžeme to tady prostě měnit ten terén celkově a to se hrozně moc hodí. Dokonce vlastně mám pocit, jo, tadyhle dali zvlášť i dokonce, jasně, dali tadyhle zvlášť do tohohle nástroje i chodníky, i cyklostezky a tadyhle nějaký cesty, takže si tady prostě můžeme udělat hezky nějakou lesní cestu někde, máme tady samozřejmě ty stromy, nevím, jestli tady třeba přijeli nový, to nevypadá tak, každopádně i kameny tady dokonce můžeme dávat, takže to je taky super, a co je mega, tak tady můžeme udělat vlastní nějakou, počkat, co to je, use quality, no má, jako když kanál, ale co je tohle, jo, to je jakože, to prostě na ta, cože, počkej, jo, takhle. No tak to je super, počkej, tohle je... Počkat, co je tohle? Shallow kanál, jo takhle. My tady můžeme udělat takový, jako když kanál, počkej, zkusíme to jen tak někde postavit. Ale zase, aby to nebylo úplně nesmyslný. Ale jen tak někde, víte co, to strašně ulehčí pak lodím třeba nebo tak. To je dobrý, tyjo. A můžeme tím i zavlažnit nějakou oblast, to je taky super. Football, jasně, Foxport. Hej, jasně, víte, jak se nám to moc hodí tadyhle? Tady jsme měli vždycky většině problémy se záplavama. Teď už to teda vypadá, že asi není, protože ono už se tady změnila ta hladina celkově. Ale předtím tady vždycky s tím byly problémy. Takže teoreticky, kdybychom tadyhle dali jasně, flood wall, jasně, jasně, to je kvůli tomu, aby tam to nezaplavovalo oblasti. Hej, tak to je super, můžeme měnit i výšku? To nemůžeme, to skoro, škoda, tohle mohli udělat, ale tak i tak je to super. Já jenom uvažuji, jestli to tady stavět nebo ne. Jak by to vypadalo? Ajajajajaj, tak tadyhle to zrovna úplně ne. Ale ono tam mi přišlo. Počkat. Co tohle? Tohle to se mi to připadalo... Přisaje se to tam? Mně to připadalo, že jo. Nějak jo, jen jako když se to přisaje. A potom to můžete takhle hezky obestavět. No to je dobrý hodně, počkat, já to jen tak chci zkusit někde. To takhle obestavět. Jak to pak dopadne? Cože? To je hustý, jak to tady zpevní úplně ten břeh, se podívejte na to. Taky prostě krásně, to vypadá úplně víc jak město mnohem. Prostě tenhle nástroj upřímně ocenuju hodně teda. Akorát by to chtělo nějak... počkej, my to můžeme udělat i za obleně zřejmě. Jo, můžeme to udělat i za obleně. Takže my to teoreticky můžeme udělat nějak takhle, no nevím úplně, jestli to dělat za obleně. Akorát trošku mi tam vadí teda tadyhle ten kopeček v tom, ale ono by to možná šlo zarovnat. Jo, původně jsem v tomhle díle chtěl budovat MHDčko, ale jak to tak vypadá teďkon, tak to možná dopadne trošku jinak. Uvidíme. Já to chci jen tak zkusit trošku tadyhle obestavět, jak to dopadne. No ne až tak úplně tam, takhle jenom sem třeba. Tadyhle nejlepší jak je ten most akorát nad tím. A teďkon, že bychom tady trošku ubořili tadyhle ten svah, co tam trošku překáží, aby to bylo takový zarovnaný hezky. Tak můžeme... Jo jasně, takhle.
My jsme se toho zbavili, možná, že to tam bude trošku blbý, ale dobrý. Uvidíme, uvidíme, počkat, co tohle, co? Tadyhle tím to je, se asi víc vyrovná, že jo? Jo, tadyhle to trošku ještě srovnáme, aby to nebyl takový skok. A můžeme to tady ještě trochu snížit. No, trošku to vyrovnáme, tam myslím si, že ta voda tam pak nateče, teda aspoň doufám. Že až se to odpozastaví, to můžeme udělat i, tak tam nateče ta voda, doufám. Jo, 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 mají to udělaný dobře. Vidíte, ta voda to srovná prostě, takže to je super. To je hodně super. Tak, můžeme to ještě trošku takhle. Tak, a ještě to trošku vyrovnáme. Aby tam nebyly takový skoky prostě, no. A, to je ještě, jo, to jsou trošku vlny tím, ale dobrý, super. Takhle prostě můžeme krásně úplně ten terén vyrovnat, akorát by to spočívalo v docela dost předělávání. Co je tohle? Já můžem i velikost toho štětce, či co? Nebo sílu toho štětce spíš teda, tak to je taky dobrý. Tyjo. Tak se jsem rád opravdu, že to je docela dobrá odměna za, jako když podporu prostě za ten rok. Čili, tak bychom to úplně dělali takhle. Tadyhle by to bylo super takhle udělat, jenomže to nejde, protože tam prostě ono to potřebuje jako když terén tam z té strany. Ale šlo by to vylepšit následovně. Kdybychom tadyhle takhle přidali, počkat. Jo, ono musíme dávat bacha taky na to, že to stojí peníze, počkat. Ne, to jsem trošku nedal. Čili, co je tohle? Jo, tohle děláme takhle jako přímo skály a takhle tímhle, jo, teď dělám nahoru terén, že jo, doufám, jo. Tam moc nevidím pod ten most, ale jo, teď to jde pod to, takhle, takže kdybychom to udělali takhle. Jako když, tak by to pak asi šlo udělat kolem toho takhle. A ono by to bylo docela hezký s tím mostem tam společně. Ještě tak schválně. Když tady teď uděláme, já vždycky kliknu vedle, když tady teď uděláme takhle. A ještě to, počkat, někde to šlo. Ale to je moc křivě. To je takový divný. To chce ještě udělat víc takhle. Počkej, jak to tady šlo? To šlo jako když dolů úplně? To je docela zajímavý. Jak to takhle vypadá? Ale jo, tak to necháme takhle, ono to vypadá docela dobře. Tady máme takhle most, tak to necháme tam. Ale by se to dalo možná na to napojit ještě takhle. A to by bylo moc šílený. Tak tam to necháme takhle. A ono by to šlo ještě tadyhle upravit, ale já na to upřímně nějak moc nevidím, jak je tma. Každopádně se s tím tadyhle dá takhle docela dost vyblbnout a je to fakt super. Teď to asi nebudeme zase až tak moc dělat v tomhle díle, teď jsem chtěl dělat MHD. Ale potom to nějak časem uděláme takhle. A tadyhle máme navíc ty kanály, že jo? Různě velký. Ty počkej, ona nám klesají lidi? Jak to, že nám klesají lidi? Já jsem se tady vůbec na ty lidi nedíval. Tak zkusíme udělat aspoň jeden nějaký kanál. Nebo ne, kanál uděláme, až bude den, radši na to víc vidíme, ale na co si stěžují lidi? Počkej, tadyhle by nám mohli prozradit. Waste, počkej, že máme odpad? Neříkej, že máme zase problémy s odpadem, to snad ne, tyjo. Je to v pohodě docela. Já myslím, že se nikdo nějak moc nestěžuje, tak na co si teda, proč odcházejí lidi? Proč jim, co jim tady jako přesně vadí? To někdy úplně nevíte třeba ani co s tím je, tak musíme to všechno zkontrolovat. Healthcare úplně v pohodě, education taky v pohodě. Já si myslím, že znečištění je taky dobrý, tady jste mě upozorňovali na to, že jsem by mohla natéct ta znečištěná voda předtím, ale já myslím, že to je v pohodě. Žádná jsem nenatekla evidentně, tady trošku znečištění je, ale ještě tam není, takže já myslím, že to je v pohodě. Protože ta znečištěná voda teče naštěstí tady. Tady malinko to vypadá, ale to je fakt tak malinko, že to evidentně, počkej, to je jenom na té straně. Já myslím, že to je v pohodě. Ne, tohle není znečištění, to je jenom tak. No, takže já myslím, že znečištění tam jako nevadí, že by potom byli nemocní z toho. Myslím si, že to je v pohodě. Drinking water pollution je 2%. No, uvidíme, když tak to pak přesuneme, ale zatím to myslím si tak nehoří. Hluk, ten je asi taky dobrý, já myslím, že to je v pohodě. Takže to nějak jako není nutný, no. No, tady třeba v některých místa nejsou úplně zabezpečení. Hele, počkej, you can choose your different. Jasně. Jasně. My takhle, když je někde moc vody, tak tím můžeme vypustit tím kanálem. To je fakt super. Vlastně můžeme tím zabezpečit záplavy, tak jako. Pak uděláme nějaký kanál tady. To je fakt jako hodně super tohle. No ale myslím si, že opravdu všechno je v pohodě tadyhle. Ale tadyhle máme i 13% z nezaměstnaných, to se dost zlepšilo podle mě, tyjo. To se podle mě dost zlepšilo, bylo hůř jako. Ale jo, už jdou do plusu lidi. Tak to byla nějaká chvilková blbinka. Heating, počkat, ještě
Jo, tady máme ještě zvlášť takhle novinky. Snow on, on the roads, to je asi v pohodě všechno, zřejmě. Akorát myslím, že jste mi říkali, že, nemá, že mám postavit, myslím, že jsem to snad ještě neudělal. Ale nevím teda upřímně, kde to úplně je, ale... To bude možná u správy silnice nebo něco takového. Podíváme se, to bylo tady. Jo, jasně, že mám snow dump, že jsem to nepostavil, myslím, že. No já jsem tohle vůbec nepostavil, protože ono zřejmě, když tam nemáte daný to roční období zimní, tak to vám to tam asi ani nenabízí. Tak to někam postavíme, trošku to dělá hluk prej, takže to dáme ne úplně tamhle, někam stranou, k továrnám to asi nevadí. No, už tady sněží, vidím, v určitý silnici je vidět, že sněží, no. Dobrý, tak jo, hele, tak to dáme, hele, nula lidí, přesně nula. Jakože ani se nepřidávají, ani neodebírají. Dobře, tak to dáme třeba sem. To by nemuselo být špatný, takhle u dálnice, no, tam to zrovna překáží. No, tak to dáme. Když to je potom takový, ale jo, dáme to sem a uvidíme. Tak, jak to tady dosahuje, docela dobře, ale ještě bych tady někam přidal radši. Ať to je v pohodě, někam třeba sem stranou, takhle. No, můžeme to dát sem, klidně. A pak ještě dáme třeba na druhou stranu města. Někam sem, tady. Tady takhle stranou. Čekat někam víc trošku stranou, třeba sem, no, tady to bude dobrý asi. Snad se tam budou moct otáčet normálně a přejet tam jakože v pohodě, no, uvidíme. Když tak, ale jo, ty to projel takhle, tak to musí jít. No, mě šlo o to, jestli, když tam najedou takhle, jestli budou moct potom se vrátit, ale v pohodě, je to zřejmě. Jo, vodu bychom tam mohli taky zavést, to je evidentně potřeba. Tak tam dáme samozřejmě i heating, když už teda. Tak, v pohodě, nestěžujete si. Evidentně už ne, dobrý. A ta druhá tam taky nemá samozřejmě vodu. Tak to ještě bude muset přidat, tak to dáme takhle. OK, super. Tak to máme. A uvažuje si ještě někde je potřeba něco, jako co se týká vody, elektřiny nebo tak, ale elektřina je taky úplně v pohodě, všechno je v pohodě, no a lidi už jdou do plusu, takže to byl asi nějaký takový chvilkový výpadek. To, ale vemte si, kolik máme těch peněz našetří, no. To je docela šílený. No každopádně, já jsem chtěl, aby jsme si v tadyhletom díle hlavně podívali na to MHDčko, což teďkon jsme dělali jiný věci, ale tak to nevadí. Bus station. Jo, to je tam ta vlastně, jasně, jasně, jasně. My jsme chtěli tu tramvaj, ale já nevím úplně, jestli nepředělat kompletně úplně i autobusy, protože za prvý tam jsou teda problémy se zastávkama. Což jste mi říkali, napsali někdo, že stačí jenom odmazat ty zastávky, které tam mají ty problémy prostě. Jenomže já mám pocit, že jsme taky stejně neudělali úplně nejlepší spoje těch autobusů. Mám takový dojem. Ale tak to teď nebudem řešit a prostě odmažem opravdu jenom ty zastávky, které jsou takhle na tom špatně. No dobře, tak to bude muset ještě... Já bych je rád odmazal takhle. Jo, aha, jasně, to bude muset takhle editovat. Jo, takhle, jasně. Teď jsou nešťastní lidi, jenomže ono tam stejně nikdo nezastavoval. Tam nevím, co se úplně stalo, ale budeme s tím prostě muset takhle jedině něco udělat, protože prostě se to nějak tady nevychytalo, co to je, jako tadyhle to se ani nedá. Alo, jdi do háje, zastávko. Tak tady jsou zastávkou, evidentně ani nic neuděláme. Nebo to je tam jako dole, to je kravina. No tak jo, no, tak... Tak to teda v některých případech ani úplně nevím, jak to uděláme. Tam to totiž ani nepomáhá totiž. Tam je jakože zastávka, ale jenom jako. Ale někde to jako půjde, jo, takhle třeba tady... tadyhle, tohle taky. Jo, takhle to je v pohodě, už tam zastávka přitom je... Je to trošku takový divný, nevím, co to jako má být přesně, ale prostě... V některých případech je to nějaký zvláštní, ale právě proto, že tam potom je to někde vynechaný a tak, tak bych to radši asi celý předělal. Já mám pocit, že jsme ten autobus totiž neudělali úplně nejchytřej všechno, takže ještě je tady někde? Jo, no jasně, že tady je. Tady je to ještě spousta. Tady něco? Čekaj, tady něco? Jo, my jsme tam mazali možná nějaký čtvrtě nebo co a ono tam zůstaly ty zastávky pořád záhadně. Zvláštní. Každopádně ještě něco někde? Jo, no ty tady těch zastávek ještě je jako spousta. Čekat, tam je, úplně se změnila najednou jízda toho autobusu, OK. Tady taky, jo, to je tam ta, pořád to nejde, tam prostě nejde mazat vůbec, nevím proč. Jo, tam mají nízkou hodnotu pozemku, to jste mi někdo psali, že to je kvůli tomu, že jsou tam na útesu, ale ono jako nejsou úplně na útesu, zase tam je to jako takový, jakože pohled na řeku, víte co, tam zpevníme třeba ten břeh a třeba to bude lepší, uvidíme. Každopádně, ještě si dívám, jestli to tady někde je ten problém, ale zatím to tady nevidím, takže. Když tak, když něco ještě objevíme v průběhu, tak to pak smažem. Každopádně vrhneme se na tu tramvaj už konečně.
Psali jste mi pár tipů na to v komentářích, takže díky moc a dost jste mi radili, abych stavil určitě točny, protože to tam bude dost potřeba, takže točny určitě stavět budeme. Ty zase klesej lidi. A já nevím proč pořád. Ale docela dost rapidně teď klesají lidi. Jakože třeba celkem žádost o obchody, ale to teda jako nevím, že by kvůli obchodům zase mizeli lidi. Nevím, tak uvidíme, já to zatím pozastavím radši. Peněz máme stejně úplně dost, máme skoro milion, jo, příjmy jak svině. Každopádně půjdeme na tu tramvaj. A my už máme postavený tady depo. To je depo, depo pro tramvaj. Ano, přesně tak, já teď nevím, jakou je barvou je to označený. Tak to asi taky ne. Protože ono to tady ukazuje všechny teďkon. Škoda, že to nedá, aby to tady zobrazilo jenom prostě tu aktuální přepnutou linku nebo přepnutý typ MHDčka. Že tady máme autobusy, jakou barvu to má? Červenou? Ne, to je červená, no, protože to tady nemůžeme dát. Oranžová jsou vlaky, tak jakou barvu by mohly mít tramvaj? Hm. Já se totiž nepamatuju, kam jsme to umístili vůbec. Vůbec si to nepamatuju. Kam jsem to dal? Já mám pocit, že to bylo někde tady nebo něco takového. Ne? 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 Ne, co to je? Tady ne, nic to není. Počkej, když to tady někam budu chtít nějak umístit, napíše nám, ukáže nám to tu barvu, ne? Asi ne, evidentně. Takže jsme váji, protože netušíme. No, to, je, to nám taky nepomůže metro, hej, kam jsem umí... A, jo, tady, že jo, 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 jasný, už to máme tady. Tady jsme začali, ok, ok, ok. Tak jo, já teď upřímně nevím úplně, kde to najdu. Nemám tušení, kde to najdu, kde se najdou věci. Který si člověk stáhne ze Steam Workshopu. To je věc, kterou jaksi nevím, protože... Schválně, Steam Workshop takhle asi ne. Možná... Shift up. Aha. Workshop. Možná. Jako já jsem si už stáhl totiž, o co mi jde vůbec, já jsem si stáhl už... Je tady něco jakože odebírané. No já jsem si totiž stáhl tohleto, že jo. Jenomže nevím, jak to tam umístit teďkon. Můžeme to tady takhle nějak umístit? Ne? Ne? Já to mám už odebíraný, no, ale... Rád, docela bych rád to tady umístil, no. Jenomže to tady evidentně nevím vůbec jak. Já jsem to totiž nikdy nepoužíval, tohleto. Na to umístěvání. Takže jako teoreticky by to logicky mělo být u toho. Ale to není. Takže tam to bude ještě nějaký jinak udělaný. Nevadí, nevadí. Tak to nikdo, ono se to totiž dá ta točna na tramvaj udělat celkem jednoduše, prostě vezmete kulaťák a ten prostě předěláte, že to nahradíte buď těma kolejema, anebo uděláte vlastně jenom kolo, takže já si myslím, že to zvládneme i tak. Každopádně musíme si to trošku rozplánovat, jak to udělat. No, to se v tomhle díle moc toho nestíne, už to spíš bude v dalším díle, ale uvidíme no. Každopádně, co jsem chtěl, tak uvažovat, kde začít. No, tak pravděpodobně začneme tam, kde máme tadyhle tohle depo. To je takový hlavní depo. Uvidíme, jestli pak někde bude z nějakého důvodu potřeba další, ale to asi ne. Předpokládám, že tam můžeme nastavit i jako zastávku, nebo ne? Ne, to asi ne. Ale prostě se odtamať vyjíždí. A my máme jinak tadyhle normálně koleje. A já jsem se chtěl podívat, jestli není zobrazení těch kolejí i tady. Jo, evidentně jo, protože ono se to bude líp stavit, když to tam nebude zobrazený takhle, no. Jasně, tadyhle to nám to ukazuje, že to tam končí záhadně najednou. Ale tady máme už ty silničáře, jak tam odhrnou sníh, super. Jo, jinak jste mi psali, že na tomhle tom může být i doprava, na tomhle může být doprava, na tomhle může být doprava a teď nevím, na čem teda nemůže být doprava. Tak to bude logicky asi mimo silnici, že jo, to nebude u silnice, ale to bude tadyhle. Takže... Jo, tohle je ono, jasně, tadyhle je jenom tramvaj a tady je taky jenom tramvaj. Ale tadyhle ty první tři jsou i pro silnici. Takže my můžeme klidně někde zvlášť udělat, že tam bude jenom takhle tramvaj. A to se dá taky udělat, což taky někdy bývá. Uvidíme podle toho, jak se to tam bude hodit zrovna. Můžeme tam někdy udělat. Jo, tady to je, tady to je. Já vůbec nevím, jak jsem to teď našel, ale prostě záhadně jsem to našel. Tram loop. To je poměrně velký, ale můžeme to tady postavit, no, tady se to zrovna vyjde. No, dáme to. Počkej, to bylo dobrý naproti tomu takhle. Tyjo, tak to vede elektrický vedení, když tak to předěláme to elektrický vedení. Ale tady by to bylo docela dobrý. Tak já to udělám skrz ten sloup schválně, jak to musíme přestavět. Na to nezapomenu. Taky vychytávky. OK, to dáme takhle kolem. No, dobrý. Super. Tak a teďko to tady máme takhle. A můžeme tady postavit vlastně
Bude muset postavit ty samostatné koleje, tohle máme ty oba pruhy, takže to uděláme takhle. Nebo oba pruhy, oba směry spíš. Tak a můžeme to napíchnout na to, super. Tak a tohle je vlastně taková točná. Tak zastávku bychom teoreticky mohli udělat. Jasně, no to bude docela dobrý takhle. Myslím, možná jsme tu točnu mohli udělat i tady, ale nevím, jestli by to tam šlo takhle napojit na to. Je to na to napojovat tady? To nejde evidentně. Nevadí. Takhle to bude taky dobrý. Tak jo. Zastávku uděláme asi, já si myslím, že... Nevím, jestli to nenabídne přímo tam otočení. Hele, uvidíme. Každopádně prostě začneme tadyhle zastávkou. Ale ne, já musím postavit nejdřív ty kole, než začneme stavět tu zastávku. Logicky no. Tak ne, tak nejdřív postavíme ty koleje a já to zase budu stavět v tom režimu té silnice, protože tam není vidět ta bílá. Kdyby šla člo nastavit, aby tam nebyla zobrazovaná ta bílá. Počkej, co je tohle? Elevation step? Tak to vůbec netuším, co je. Co? Vůbec netuším, co to je. To je divný. Vůbec netuším, co to je, upřímně. Vůbec nevím. Každopádně, OK. To zjistíme pak, nějak to zkusíme. Každopádně musíme jít na to stavět. Tak, takže tady máme... Použijeme tohleto, jasně. A upgrade nějaký tadyhle. Takže máme koleje tady postavený a teďkon rozmyslet si to. Takže, jedna tato trať. Já bych ji vedl asi takhle. Aby vedla jakoby přes tu čtvrť. Protože aby to vedlo rovnou takhle, to by byla blbost. Tak spíš bych to vedl přes to takhle, kde je vlastně nejvíc lidí tak nějak. No a tady hlavně přes tohleto a nějak tak mezi tím, nějak to mezi tadyhletou, tady by to bylo docela dobrý, protože tady by se to jako když tím oddělilo, ty dvě čtvrtě, to by bylo docela dobrý. Takže tadyhle takhle mezi těma čtvrtěma, nebo ono to je to jedna čtvrtě, já to tak mám pojmenovaný jako jedna čtvrtě, ale mohl bych to rozdělit i na dvě, protože tady jsou prostě takový nízký domky a tadyhle zase jsou taky vysoký, takže prostě mezi těma dvouma částma tý čtvrti bych to vedl takhle asi. No a... Pak pravděpodobně kolem nějak týhletý obchodní, nebo co to je. No a to by se mohlo vést potom i zvlášť jako normálně koleje. To bych asi vedl jako samotný koleje hořejškem, jako po povrchu. Mohli bychom to vést přes Uptown, Dirty Town Shopping Center, tam by to mohlo možná končit, případně by to mohlo zabočit ještě trošku do Bridgetownu. Nějak takhle no. To bude asi nejlepší, aby to vešlo, vedlo jakoby takhle skrz. No a to bude dobrý. Oil Townu nevím, jestli se vyhnem nebo ne. To by zase byla docela zajíščka možná, kdyby to vedlo takhle, ono to tam bude celkem poblíž, no, tak uvidíme. Kdyby to jakoby zajelo takhle, to bude zamotaný takhle, trošku sice, ale zase já nevím, kdyby vést to takhle, to zase není úplně dobrý, protože tady by to bylo určitě dobrý vést takhle. Tak to uděláme takhle, že to povede prostě a takhle, uvidíme, nějak se to zamotá tam, ale to se pozná, tak jo. A uděláme určitě víc těch linek, to je jasný. Tak, dobré, takže... jdeme na to, takže určitě to můžeme upgradeout tady, to bude zajímavý, tak tady, teď uvažuji, kde udělat tu linku, kde je menší provoz, tady je poměrně dost, ale to je spíš, že jsou zaparkovaný auta, no, tak to uděláme tadyhle, ty tramvaje spíš možná, tak jo, a tady uděláme takhle tramvaje, teda, počkat, to je jednosměrka, to ne, tohle máme one road, to ne, počkej. Tam nemůžou být dvě two lane, one way road, aha. Počkej, co? Takže tam je pak jednosměrka, ne? Ještě dám takhle. Aha, to je, tak to je kravina, to nám nepomůže tohle. No tak to je blbý, protože... Tak to jsme docela nahraný, protože v tom případě, jak to tady udělat? Jako my můžeme upgradeout i na tuhle cestu, jo, ale to jsem teda úplně nechtěl. A tohle, kdyby se upgradeli, to celkem vyboříme tam. Ale možná to uděláme, protože, jako šlo by vést jeden směr tam, tu uličcí a tu, ale jo, to by asi šlo, vést jeden směr tam a jeden směr tam. Tak to asi tak uděláme, anebo ještě jedna varianta. To bude možná ještě lepší. Takže tohleto upgradeneme zpátky, jak to bylo, a tadyhle uděláme následující, počkej, já doufám, že tohleto je budova, která se může zbořit. Co to je? Dobrý, evidentně může. Tak, a uděláme tady jednu takovouhle věc. Povedeme to tadyhle prostředkem, takhle. Takže tady máme
Jasně, stand alone turn track, jasně, jasně, tohle bude ono. Takhle to uděláme, povedem to takhle. Jo, a to je jenom pro tramvaj tohle, opravdu. Tak, a to povedem krásně úplně mezi tím. To budou nadšený úplně nejvíc ty lidi, že jo. Ta i zrovna musí být pro taxíky, no tak to se nějak přesune. To tady prostě nemůže být. To se nějak musí přesunout, tohle to by nešlo jako. Někam to dáme, nevím kam sice vůbec, ale prostě někam, tadyhle třeba místo, zboříme holty ten baráček, nedá se nic dělat, sorry. OK, ale pro tenhle ten let's play ze hry Cities Skylines to bude všechno, když tak dole v popisku videa najdete všechno důležitý, jako facebooková stránka, webová stránka a tak dále. A pokud se vám tadyhle ten díl líbil, rozhodně nezapomeňte video ohodnotit lajkem a taky můžete odebírat náš kanál, pokud tak ještě neděláte. No a budete tím pádem potom, pokud nás budete odebírat, určitě informování i o dalších dílech a v dalším díle budeme určitě pokračovat dál ve stavbě MHDčka. OK, loučím se a čau.